Dobrý den, mé jméno je Petra Pohonková a na klinice estézie jsem hlavně specialista podologie, manikérka a pedikérka. Dneska jsme aplikovali nechtové spony na span. Aplikace probíhá tak, že si odmastíme nehet, zkrátíme nehet, vyčistíme okolí nechtů pod nechty, vydezinfikujeme nehet, změříme si metrem, jak ten nehet máme velký, podle toho vybereme rovnátko, to rovnátko upravíme, klientovi nasadíme a potom můžeme ještě doplnit tamponáží. Na nechtové spony je vhodné chodit v rozmezí 1 měsíce až 2. Nechtové spony jsou vhodné pro všechny, kteří trpí na zarůstání nechtů. Můžou je mít i malé děti, dospělí, starší lidé, i lidé s diabetesem.